Takže čau, já jsem Pajka ze Skysta Liberec a vítám vás u dalšího interview. Opět ze stejného místa, ve stejný čas a se stejným tričkem. A ještě bych vás chtěla informovat, že tenhle rok jsme si pro vás připravili mega záludný otázky. Opět se vám hlásím, nejdříve jsme vkročili do pokoje číslo 2 a jako prvním hostem bude pan Viktor Novotný. Čau Viktore, těšíš se na svoji otázku? 100%. Jsi si jistý, že odpovíš? Ne. Jako velký fan ping-pongu? Rozhodně odpovím v tom. Dobře. První otázka. Máš trávu, v čem je jiná od normálního potahu a proč jsi se rozhodl s ní hrát místo normálního potahu? Tráva je jiná v tom, že sama o sobě netočí. A proč jsem se rozhodl hrát trávu? Protože mě baví bránit a srát lidi. Baví tě hodně bránit? Víc než dost. Skvělý, jdeme dál. A jsem tu s kým? S Tondou či s Mátyou. Tondo, mám na tebe taky otázku, jo? Proč si myslíš, že jsi nebyl kvalifikován na olympijské hry v Paříži a chtěl bys se někdy podívat na olympiádu a zahrát si tam? Protože jsem bydlel moc daleko. A myslíš si, že máš na to si tam zahrát? Nebo měl si? Jo, mám, protože jsem nejlepší v žebříčku. Tak to je solidní odpověď. A chtěl bys se tam podívat? Jo, chtěl. Jo, tak to je super. Opět dalšího, s kým tu jsem? S Filipem. S Filipem. Kým? No, Filipem Madem. Tak Filipe, mám pro tebe taky otázku. Jak dlouho hraješ ping-pong? Asi rok a půl. Rok a půl, tak to je solidní výkon. A jak se ti tady hraje v Radimi? Není to úplně hala podle... Je to hala podle tvých představ? Jako za mě to je dostačující. Je to dostačující? Neklouže se tam podlaha? Jako překvapivě ne. Protože jako mě štve, když klouže. Protože jako pak si všichni myslí, že jsem línej, jenomže ona klouže podlaha a já za to nemůžu. To je skvělá odpověď. Takže se ti tady hraje fajn a jak bys to ohodnotil na škále od 1 do 10? Asi takových 7,5. Neskutečná odpověď a jdeme dál. Já jsem tu s posledním spolubydlícím tady kluku a s kým tu jsem? S Pepou Vítem. S Pepou Vítem, slyšeli jste správně. Pepo, je tady bazén, že jo? Je. Už jsi ho vyzkoušel? Ano. A je ta voda teplá? Jo. A pamatuješ si, že tady byla minulý rok krysa v bazénu? Pamatuju. A kdo ji vlastně zachránil? Absolutně nevím. A myslíš, že přežila? Ne. A tenhle rok tam nebyla? Ne. Tak to je taky skvělá odpověď, jdeme dál. Rozhodli jsme se navštívit ženský pokoj a jako první účastníci tady máme Terku Novákovou, to je Spartak Chrastava. Čau tedy. Čau. Jsi připravená mi zodpovědět jednu z těch záludnějších otázek, kterou tady mám napsanou? Tak samozřejmě, moc se těším. Tak jdem na to. Střih. Tvoje otázka zní, jak by se změnila dynamika stolního tenisu, kdyby kouzelný artefakt umožnil hráčem teleportovat míček na libovolné místo stolu? Tak toto je velice záludná otázka, já si myslím, že absolutně neznám odpověď. A já nevím, Je to až tolik záludný, že na to Tereza nebyla schopna odpovědět. Šli jsme na druhou z holek, jak se jmenuješ? Terka Klustová. Je to Terka Klustová, z jakého klubu? To je Spartak Chrastava. Je to Spartak Chrastava. A tvoje otázka je, kdyby jsi byla do konce života strom, jaké by jsi byla a proč? No. Furt čekáme na odpověď. Asi lípa, protože já miluji klub Lípa Liberec, takže asi tak. A to je skvělá odpověď, jdeme do dalšího pokoje. Takže máme tady lehké vyrušení, chtěli jsme položit Páje jednu záludnou otázku, jaká to je tedy? Takže otázka zní, co si myslíš, že by dělali tady místní kuchaři, kdyby neměli brambory? Já si myslím, že tohle je velmi dobrá otázka a myslím si, že by nic dělat nemohli, protože za tenhle pobyt už jsme měli 4x brambory a nikdy jsme neměli na jiný způsob, než na brambory na kousky. Většinou každá měla 4 kusy, takže se to nedalo moc sníst, ale tohle je moje otázka a myslím si, že by kuchaři prostě neměli co dělat. Prostě děkujeme Krištofovi Kolumbusovi za to, že ty brambory z ty Ameriky dovezl. Pájo, děkujeme ti. Rozhodli jsme se navštívit i naší spolubydlící a tou je... Bára Holubová. Z jakého seš klubu Báru? Sokol Turnov. A jsi připravená na otázku? Jo. Skvěle. Seš tu poprvé, jak by si hodnotila tenhle ten skvělej tábor, tohleto soustředění, ohodnoť nám tréninky, jídlo a celkově tenhle ten pobyt?
Dobře, tak já bych začala třeba rozcvičkama, který vede každý den Aleš, který to hodně prožívá. Mm-hmm. Pak jídlem, to je výborný a jako úplně jsem strašně ráda za to, že skoro každý den, no vlastně každý den máme brambory. Asi nemají na nic jiného, nebo tady jako Středoměstský kraj, nevím, jako to, jestli mají přemnožený brambory, nebo jako, kdo ví. No, tréninky, jako ty jsou dobrý a... Jsou náročný, nebo jak by si to přirovnala k turnovu? No, tak o turnovu to se nedá přirovnat, jako. To se nedá přirovnat, tréninky jsou takový tak jako rád, jako občas, jako náročný, ale jako jde to spíš. Třeba ty... Zásobníky s panem Petříčkem, ty jsou fakt super. Ty jsou skvělý, to můžeme potvrdit. A teda pobyt celkově se ti tady líbí, koupelna a to ubytování, tvoje postel? Jo, zbytek je úplně super. Je to tady skvělý, je to tady nový, určitě se sem přijďte podívat, protože to tady je úplně skvělý, ten areál je úplně úžasný. A na co se můžete těšit teď? V posledním případě, cože, co jsem to řekla? Prostě teď se půjdeme podívat za trenérama a ty si taky vyzkoušíme z nějakých záludných otázek a myslím si, že na ty otázky se nedá odpovědět, ale jdeme na to. Teď se nacházíme venku a jsme tu s panem trenérem Járou. Ahoj. Ahoj. Jsi připravený na otázku? Částečně. Dobře, otázka zní. Pokud by sportovní tým složený z tučňáků hrál proti týmu z ananasu, jaká strategie by vedla k jejich vítězství? Myslím, že tučňáci by nejdřív sežrali ananasy a pak by vyhráli. Tak to je dobrá strategie a tučňáci by určitě vyhráli. Teď jsme tu s druhým trenérem, s Danem. Ahoj, Dané, jak se máš? Ahoj, mám se fantasticky, děkuji za optání. A první otázka je, jak bys ohodnotil radimskou zmrzlinu, na které jsme byli včera nebo předvčera, teď nevím? No, já jsem na ní byl dokonce dneska. Dneska měli příchuť hruška z kořice a to byl opravdu jako odstřel, to byla paráda. A ten první den měli tuším jogurtovou a mango a to byla taková 6/10 a dneska to byla 9, no, takže vyšší průměr. Super. Druhá část rozhovoru s Danem. Ještě bych se tě chtěla zeptat, jak bys hodnotil tenhle ten rok, jak se povedlo tohleto soustředění, už jsme skoro na konci, a nebo nám můžeš ještě říct, co nás čeká? A tak dosavadní průběh je fantastický, musím říct, že to je o něco lepší než loni, protože to nasazení našich hráčů je famózní, takže zatím do téhle chvíle je to mnohem lepší než loni za mě. Čeká vás zítra dvojnásobná dávka tréninku za stoly, čeká vás jedna fyzička, čeká vás grilovačka, čeká vás asi nějaký bazén ještě a to, jak se to povede do konce soustředění, už jenom na vás. Za mě je to jako super a my trenéři jsme připravení odvíst naší práci na 100% a jestli to zvládnete i vy, tak to bude úplně geniální. Děkujeme za rozhovor a teď přejdeme na třetího trenéra Aleše. Aleši, vítám tě tady, jsi připravený na moji otázku speciální? Ano. Tak otázka je, jak by měly být upraveny pravidla stolního tenisu, aby zohledňovaly vliv gravitace na různých planetách? Vůbec netuším. Nemám nejmenší ponětí, o čem mluvíš. Já. Ani žádný tipy. A nějakou jinou otázku tam nemáš, jednodušší. Já. Jak se ti líbí prostě tenhle ten rok tady v Radimi? Jak bys to hodnotil jako trenér? Líbí. Dobrá parta, skvělí lidi, dobrý nasazení. Za mě spokojenost. Skvělý rozhovor. Já bych se s váma rozloučila teď. Určitě sledujte SKS Liberec na všech stránkách a doufám, že se vám tady to video bude líbit. Dalo to hodně práce a nezapomeňte dát komentář a like. Čau.